Vzhledem k tomu, že někteří obyvatelé města stále nerespektují pravidla venčení psů, promluvili jsme si o této problematice s velitelem Klášterecké městské policie. Město Klášterec nad Ohří má vydanou platnou vyhlášku o způsobu vodění psů na veřejném prostranství, která jednoznačně stanovuje povinnost majitele psa vést psa na vodítku tak, aby nedošlo ke kontaktu s jiným psem nebo jinou osobou. Dále platí povinnost takového majitele psa opatřit psa náhubkem, jestliže pes neposlouchá nebo může být agresivní. Chci jenom říct, že dále máme volné plochy na venčení psů. Jedna plocha je pod garážemi nad tunýlkem a druhá plocha je vedle budovy bývalého Telekomu. Ovšem tam nezbavuje majitel odpovědnosti, aby psa měl neustále pod kontrolou. Dál bych chtěl podotknout, že od té doby, co máme město vydanou tuto vyhlášku, se nám rapidně snížil počet řešených případů, kdy pes napadl člověka anebo kdy pes napadl jiného psa. Neukázaný majitel psa může na místě dostat blokovou pokutu až 5000 korun. V případném správním řízení může být pokuta až několikanásobně vyšší.